Úplně původní plán bylo zkusit CSko, nicméně CSko má takový problém, že tam potřebujete actually nějaký skill na to, abyste něco uhráli. Takže začneme s Overwatchí a uvidíme, jak to bude a doufám, že se nám bude aspoň trochu dařit. Já to nedám. Ten segma je zajímavý teda. Proč mi nehraje hudba in-game? To je fakt nějaké zvláštní. Máte rozbitý? OK. Musím proklknout pravý button, aby mi začala fungovat hudba v menu, jo? To je zajímavý. To je actually velmi zajímavý, že jo? Tak proti botům hrát jakoby velmi v pohodě teda. To mě zase taky chovat, že tohle tam. Okay. Jo, a tady schodím ten green screen. Tohle je tak ničemu, protože stejně není nic vidět, že jo. Jako případně prostě můžu být takhle, že jo, jako. Jako actually se tady dá s tou webkou jako dělat fakt spousta zajímavých věcí, že jo. Čus právě, že tady je žalud. Není špatně, je mi trochu špatně. Už se těším, jak to dá zase Jacob na YouTube a tam budou komentáře. Klaudy, prosím tě, už nikdy nehraj žádnou FPS hru. Dámy a pánové, tahle ta hra rozhodne o tom, jestli se s Icem přihlásíme do Overwatch ligy. Takže vás požádám o extrémní hype a dopíčám špatnou roli. No? Mohlo to být horší? Tak já jsem prostě to byla otázka. Já nevím, no. Tohle je taky defend, ne? Tak já se vezmu Junkrata a zkusím to. A když tak budu swapovat do Tracer? Nevím. A tady mám pasat dobře to. To defuje. Voska je jenu strýs. Jsi se skrz Orisu vzal ty moji runu. What can you know of life? Tak uvidíme. Repeat only that which I have observed, experienced and possessed. All is one within the eye. My tady čekáme, kde to defuje, to víte, bylo? No, já už jsem zde. Haló, kde je tank? Toč. Tak dáme tanka. Dobrý, už jsou tady. Jackrat by měl být 50 životů víc, ty vole. Ta týma? Nice. Au. Neboj, máš tady. Je tam Mikry Gitaj? Je ten Mojřin? Ta Mojřin abilita je opravdu hrozný pain. Rain. Já je tady zkusím držet pozadí teda. Dobrý, Rain je dead. Nice. Solatir u mě? Cool. Tam je to ještě udržíme ty, jo? No, tak samozřejmě, já jsem si žil pro něho. Základ ten pořád střílej, kdyby jich doky na to nedostoupne. No jasně, tak tam je to jako celkem logický, no. Oni jsou tak strašně eratický občas ty střely, že... Tebe dva a půlka hní. Takové nejlepší cesta, no. To nás přeše, jo. Jsme tady ještě tak trochu... Jo, vidím jí. Reina, zkusím. No jakože ty už jsi moc teďka
Já jsem moc daleko, já vím, no. Nice. Kolik jsem jich zabil? 5? 4 jsem zabil. 4. 4, skáva. Když jsem zahrval kvadrabo kilo, tak jenom 4. Jo. Skoro penta, jo. Skoro, no. Ale pěkný, no. Mám ještě minutu a půl. Říkám, na defense je to fakt pohoda, ale na útok je to fakt na kvůli. No jasně, tak to chápu, jako no. No potom budu točit. Jo, to je dokonce vlastně hexakilly, já jsem to zapomněl, ty jo. To není toloko, ty jo. Tohle to nejde ta na parantu. Reiner bez bariéry. Au, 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 au! Skoby se tam s tím orbem, ty vole. Jo, jo, jo. Pěkně. Je to furt četřilo na tohleto. Procházej, procházej, mikry, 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 mikry. Na mě, Anna. Už jsou na tým, náčku. Já se tady bojuji s Anou. Bomba, no. Tak je vám Discord, to se čte ty lidi v chatu. Já teda jsem dneska neměl vůbec žádný problém, dokonce jsem jako dneska Discordu s Icem, že? Jakože takhle, jsem tam vypadáváš, jakože, ale ty spíš mi krákaš, že máš se možná daleko od sebe. Ne, to já mám vedle sebe hnedka, ale... No, takhle lepší? Jo, o dost. Jo, tak já jsem měl moc mimo, jakoby... Trošku. Já už tam jdu na heal. Ha, cože? Ach, zase máte faru, jako. Ne, to účko. Nice, nice, nice. A dobrý, nice. Dali jsme to. Moc pěkná, moc pěkná, moc pěkná. 5K healing dan, ty vole, lol. Špatná pozice přes tím, so ano, no je to možný. Ty pán, máme takové zlomberci. Jak to, že je to 0, a jsme vyhráli. Jo, no ale my jsme to bránili. Je takhle. To chápu. Tu kámo, kápeš, tak jako nějaký bonus za to, že jsem dal kvadru třeba, jako třeba plus 2 body, ty vole. Tak já nevím, jestli na auto mám Mercy. No a na atak teda? No... To je pravda otázka, no. Jako já používám buď Reapera nebo tak, no na atak. Tak má se vážně zkusit si toho McCreeho, ale to je možná strašný. Nebo Soldiera, ben. Nebo Soldiera, no. Dobře, no, tak já vezmu tady auto, já mám tady prostě auto aim. Mohu zjít Junkrata. Já se zkusím vzít auto aim. Budu to trochu měnit a uvidíme, co to udělá. To je libovej ten orb prostě. Musím se teda přiznat, že ta hra je pořád krásná. Jo, kde seš? A zjistíš tam zadu. Pojď k nám tady dovnitř. Okay. Jakhle jdeme na všechno. No, oh, zavol začíná. Zlava, jo. Je to překvapivý, ale jsem tam. Au, ty vole. Au. Jsou hrozný rány teda. Au, ty vole. Mě nabíráš aspoň healing, ty vole, to je pěkný. To je ono. Vlastně to, že dostávám damage, tak je vždycky dobře, že jo, protože je papi ultima. Pro moje skóre. Jo, takhle. Já zdrhám. Tohle je moc. Vlastně mě, low, my to tam bereme, halo? Tam no, začít nice. Jeden ten. Tak jdeme. Ta Ana. Jde, dopít máme rozjetý. Pojďte na to. Halo. No my tady držíme jako zleva, no, je to takový... Ta Mercy vzadu, Mercy je schovaná. Mercy je pořád schovaná. Nás tanke s obou dvou teďka. Jo,
Dáme jídlo giveaway, ale zatím ne, dneska rozdáváme akorát, no akorát, ty veliký slevy, co jsou v těch kódech a giveaway dáme jindy. Jak to funguje ten port teďko? Musím dát F, abych se portnul. Mami? Tak jdem no. Jsou tady nějaký orby někde? Ne. Marko, máme na to docela málo času, tyjo. Tak. Nechci tam naskočit, když tam máme tanka, jednoho. No. Já je tady zkus. Můžem. Držím účko, jo? Dobrý, stačí jeden ten a máme to. Good job. Dobrá práce, týme. Stačilo, abych jednou potahal, a to pak najednou jde prostě, jo. Stačí tam jednou hodit ten kvadra po kilo. Jo, 400. Tady no. Jach. Všichni starli krásně.